Střelnice Richta v Tachově připravila dětem v sobotu 2. prosince příjemné překvapení v podobě střelecké soutěže nazvané Mikulášská vzduchovka 2017. Rodiče se složili, nějaký peníze dali a tak dále, tak jsme koupili ceny a jsme tady, střílíme tady vzduchovou pušku, malorážkovou pušku, prostě a potom taková volná zábava, aby i ty rodiče věděli, že to střílení není jenom o tom, že sem hodí děti. Soutěže se zúčastnilo 8 dětí ze střeleckého kroužku pod Domem dětí a mládeže Mraveniště Tachov a odmítnuti nebyli ani ostatní zájemci o střelbu. Ale jsou tady i jejich sourozenci, ty se taky zastřílejí. Prostě je to, nevyhodnocujem to, aby bylo první, druhý pořadí, protože kroužek začal v říjnu. No a ty rozdíly tam jsou dost velký, protože jestliže tam mám 8-letou holčinu a 14-letýho kluka, nemůžu to dávat dohromady a nemůžu to porovnávat. Bezpečnost během střelby je samozřejmě na prvním místě. Ví, že když jde někdo k terčům, nesmí sahat na zbraně. Prostě to je úplně stejný jako při ostrých zbraních. Vedoucí kroužku Juraj Gomolák byl spokojený s kázní i výkony mladých střelců. Jsou tady nováčci, ale taky střílejí v průměru 80 ze 100. Není to moc, ale není to málo. Na ty začátky, co mají a že střílejí jenom hodinu, tak to je prostě docela slušný. Cenu převzali všichni účastníci. Mezi zkušenější střelce patří Lukáš Kováč. Jeho i ostatních jsme se zeptali, proč si vybrali právě střelbu. Střílím už 2. rokem, střílím ještě i za školu a tenhle kroužek jsem si vybral kvůli tomu, že rád střílím ze vzduchovky a tak. Vybrala jsem si střílení, protože my jsme byli s rodičema někde na pouti a tam se mi to začalo líbit, tak jsem si to vybrala. Střílela jsem totiž s dědou a začalo mě to bavit a střílím teď moc 1. rok. Protože i u babičky mám vzduchovku a ta jsem taky střílel na zahradě. Hodně rád střílím, hrozně moc mě to baví prostě a pak když jsem třeba doma sám, tak jenom vemu vzduchovku s tím po zlodějovi, když tam přiběhne. Dostávali balíčky, dostávali poháry, diplomy, každý dostal svoje diabolky, že až budeme střílet něco lepšího, tak aby si každý vyndal svoje střelivo. Střelba ze vzduchovky byla soutěžní premiérou. Myslím si, že se to docela ujmulo, že je to baví a baví to i rodiče. Dokonce se dovedli i prarodiče, takže myslím, že to má úspěch. Po vyhodnocení jedné soutěže přišla na řadu další. Potom tady na tuhleté střelnici, na ty velkorážní, budou střílet malorážkovou pušku a prakticky s rodičema, takže to, co nastřílejí dohromady, pak něco s tím uděláme, nějak to vyhodnotíme.